teď se ti smějou, ale jednou se ti budou klanět. Pozítří dopoledne vás čekají v ateliére Hufy. Moc mě těší. Jsem na tebe tak pyšná. Koupil jsem vilu. Kde je ta žena? Lída Bárová. Tady nenajdeš nikoho tak krásného, jako je Frölich, a nikoho tak chytrýho, jako je Goebbels. Proč nesmím natáčet? Lid si to nepřeje. Jsem zločince, ale to přece ještě není zločin.